Zkrátky mysli, co je to spacing efekt. Spacing efekt neboli efekt rozložení je kognitivní jev, který popisuje, že si informace lépe zapamatujeme a uchováme, pokud se učení rozloží do více časových úseků, místo toho, abychom se snažili vše naučit najednou. Tento efekt naznačuje, že pravidelné opakování informací v delších časových intervalech zlepšuje dlouhodobou paměť a schopnost vybavit si informace ve srovnání s intenzivním studiem v krátkém čase, takzvaným crammingem. Spacing efekt je proto klíčovým principem v oblasti efektivního učení a vzdělávání. Zkrátky mysli, spacing efekt, příklad. Představme si, že Anna se chce naučit novou řeč na plánovanou dovolenou. Místo toho, aby se intenzivně učila slovíčka, fráze několik dní před výjezdem, se rozhodne učit 20 minut každý den několik měsíců dopředu. Díky tomu si informace ukládá do dlouhodobé paměti a snadněji si je vybaví, až je bude na dovolené potřebovat. Toto pravidelné a dlouhodobé opakování je klasickým příkladem využití spacing efektu, který zajišťuje efektivnější a trvalejší učení. Zkrátky mysli, spacing efekt, jak vzniká. Spacing efekt vzniká díky tomu, jak náš mozek zpracovává a ukládá informace. Při opakovaném učení s rozestupy mezi jednotlivými sezeními se posilují neuronové vazby a dochází k lepší konsolidaci paměti. Když si informace osvěžíme v určitých časových intervalech, mozek je nucen je znovu zpracovat a upevnit, čím se zvyšuje šance, že si je uchováme v dlouhodobé paměti. Tento proces posiluje schopnost vybavit si informace i po delší době. Zkrátky mysli, spacing efekt, na co si dát pozor. Ačkoliv je spacing efekt velmi efektivní pro dlouhodobé zapamatování, vyžaduje plánování a disciplínu. Je snadné odložit pravidelné učení na později, což může vést ke ztrátě výhod, které tento efekt přináší. Také je důležité najít vhodné intervaly mezi jednotlivými opakováními. Pokud jsou intervaly příliš dlouhé, může dojít k zapomínání. Pokud příliš krátké, efekt rozložení se nemusí plně projevit. Klíčem je najít rovnováhu a systematicky plánovat opakování. Zkrátky mysli, spacing efekt, jak jej můžeme využít. Spacing efekt můžeme využít v různých oblastech, jako je vzdělání, učení se novým dovednostem nebo i při zapamatování si důležitých informací. Například studenti mohou plánovat pravidelné opakování učiva v průběhu semestru místo intenzivního učení těsně před zkouškou. V pracovním prostředí mohou být školení a tréninky rozložení do více sezení, což pomáhá zaměstnancům lépe si zapamatovat a aplikovat nové poznatky. Tento přístup vede k lepšímu pochopení a dlouhodobému uchování informací.